A nesmíte. Vyjaž, vole, to má rupy, pičo, ty špičku, vole. Ježíš, zasi to tak debilně dá. Já vím, to nezbyt. Maja, zjedí tu čepicu, vole. Máš moc velkou, Já to tam natáhnu. Dívej, jak mu to stojí, vole. Za uši tě. Nechci to zasádat, mi pokačuli, ne? Dělej! A co chceš se za uši, Jáno, pičo? Má to? A jeď. Přes nos. A jeď. Poke. To nedeš, poke. Tady uplaším. Jak mu to stoplo, vole. Tam mu to opačně, ještě víc to natáhni. Dělej, pojď, ty vole. Dej to za uši. Ty prdá. Počkej. Za uši. Nechce nějak vypadá, vole. To stoplo, vole. No, fukaj. Vícigo, vole. To už spadlo všude. Čekaj, větnamec, vole. Vejdi. Pičo. Pičo. Ej, takový vole, to zakouřený, vole. Jednorožec, vole. Jak to má ulézlý, vole. Nějaký tam plamej. Mama ho léza. Pojď, pojď. Jo, už to balí. Takové kořeníš, tak se tam točí, vole. Pojď ještě to tam nadech, dej mu Nemáte cigo. ten, vole, on už to zahodil. Pojď ty seš dežo. Jsme to